Sponzory přeboru SMS motokrosu Pardubice jsou společnost Farené akciová společnost, prodejce osobních dodávkových a nákladních vozidel Mercedes-Benz, KMHCZ SRO, Mitas, výrobce pneumatik, Denikol, výrobce maziv a olejů a Mogul, výrobce olejů a maziv. První závod přeboru SMS Pardubice 2017 hostil areál Třemošnice Kubíkovy Duby. Skvěle připravenou trať trochu potrápilo počasí, kdy celý týden před závody pršelo, nicméně v závodní den byla trať ve skvělé kondici a i přes trochu bláta v dopoledních tréninzích jsme odpoledne mohli vidět skvělé závody v podání závodníků všech kubatur. Třemošnický klub má velkou historii, vždy byl založen již v roce 1951 a od roku 1966 přijal název Automotoklub Třemošnice. Kategorie 65 kubických centimetrů se v první jízdě na třetím místě umístil Viktor Pražák, na místě druhém Jiří Klejšmík a vítězem se stal Vítězslav Marek. V kategorii 80 kubických centimetrů se v první jízdě na třetím místě umístil Jaroslav Patra, na místě druhém Ladislav Eliáš a vítězem se stal Daniel Mandis. Kategorie 65 kubických centimetrů se ve druhé jízdě na třetím místě umístil David Šťastný, na místě druhém Jiří Klejšmík a vítězem se stal Vítězslav Marek. V kategorii 80 kubických centimetrů se ve druhé jízdě na třetím místě umístil Josef Štach, na místě druhém Honza Nadvorník a vítězem se stal Daniel Mandis.
kategorii MX2 se v první jízdě na třetím místě umístil Tomáš Zeman, na místě druhém Adam Slavík a na místě prvním Tomáš Nývlt. V kategorii Hobby Open se na třetím místě v první jízdě umístil Lukáš Machek, na místě druhém Petr Machek a na místě prvním Lubor Kraus. Ve druhé jízdě kategorie Hobby MX2 se na třetím místě umístil Tomáš Zeman, na místě druhém Adam Slavík a vítězem se stal Tomáš Nývlt. V kategorii Hobby Open se v druhé jízdě na třetím místě umístil Jiří Rejtar, na místě druhém Filip Plšek a vítězem se stal Petr Machek. V první jízdě kategorie Hobby se na třetím místě umístil Jiří Bradáč, na místě druhém Petr Taušer a na místě třetím Václav Kučoba. Ve druhé jízdě kategorie Hobby se na třetím místě umístil Václav Kučoba, na místě druhém Petr Taušer a vítězem se stal Jiří Bradáč. Kategorie Veterán 1 se v první jízdě na třetím místě umístil Michal Kinčl, na místě druhém Josef Sládek a na místě prvním Martin Runkas. V kategorii Veterán 2 se v první jízdě na třetím místě umístil Tomáš Kopáček, na místě druhém Bohdan Růžička a vítězem se stal Václav Formánek. V kategorii Veterán 3 se v první jízdě na třetím místě umístil Luděk Buček, na místě druhém Josef Festa a vítězem se stal Stanislav Svoboda.
Ve druhé jízdě kategorie Veterán 1 se na třetím místě umístil Josef Sládek, na místě druhém Martin Runkas a vítězem se stal Dušan Tichý. V kategorii Veterán 2 se ve druhé jízdě na třetím místě umístil Tomáš Kopáček, na místě druhém Bohdan Růžička a vítězem se stal Václav Formánek. V kategorii Veterán 3 se ve druhé jízdě na třetím místě umístil Luděk Buček, na místě druhém Josef Festa a vítězem se stal Stanislav Svoboda. V kategorii MX2 se v první jízdě na třetím místě umístil Tomáš Boček, na místě druhém Tomáš Forman a na místě prvním Denis Dvořák. V kategorii MX1 se na třetím místě v první jízdě umístil Jiří Hendrich, na místě druhém Michal Votroubek a vítězem se stal Petr Michalec. V kategorii MX2 se ve druhé jízdě na třetím místě umístil Ondřej Svědík, na místě druhém Tomáš Forman a vítězem se stal Denis Dvořák.
Na druhé jízdě se v kategorii MX1 na třetím místě umístil Jiří Hendrych, na místě druhém Michal Votroubek a vítězem se stal Petr Michalec. Dovolte nám, abychom vás srdečně pozvali na druhý závod přeboru SMS Pardubice 7.5. na závodiště do Letče nad Sázavou. V kategorii 65 kubických centimetrů se v celkovém pořadí na prvním místě umístil Vítězslav Marek, na místě druhém Jiří Klejšmít a na místě třetím Viktor Pražák. V kategorii 80 kubických centimetrů se celkovým vítězem stal Daniel Mandis, na místě druhém skončil Honza Nadvorník a na místě třetím Ladislav Eliáš. Celkovým vítězem kategorie hobby se v Třemošnici stal Jiří Bradáč, na místě druhém skončil Václav Kučaba a na místě třetím Petr Tauscher. Celkovým vítězem kategorie hobby open se stal Petr Machek, na druhém místě se umístil Lubor Kraus a na místě třetím Filip Plšek. Celkovým vítězem kategorie hobby MX2 se stal Tomáš Nývlt, na druhém místě se umístil Adam Slavík a na místě třetím Tomáš Zeman. Celkovým vítězem kategorie MX1 se stal Petr Michalec, na druhém místě skončil Michal Votroubek a na místě třetím Jiří Hendrych. Celkovým vítězem kategorie MX2 se v Třemošnici stal Denis Dvořák, na druhém místě se umístil Tomáš Forman a na místě třetím Tomáš Boček. Celkovým vítězem kategorie Veterán 1 se stal Martin Runkas, na druhém místě skončil Dušan Tichý a třetí Josef Sládek. Celkovým vítězem kategorie Veterán 2 se v Třemošnici stal Václav Formánek, na místě druhém skončil Bohdan Růžička a na místě třetím Tomáš Kopáček. V kategorii Veterán 3 se na prvním místě celkového pořadí umístil Stanislav Svoboda, na místě druhém Josef Festa a na místě třetím Luděk Buček. Sponzory přeboru SMS motokrosu Pardubice jsou společnost Farené akciová společnost, prodejce osobních dodávkových a nákladních vozidel Mercedes-Benz, KMHCZ SRO, Mitas, výrobce pneumatik, Denikol, výrobce maziv a olejů a Mogul, výrobce olejů a maziv.